No, povídej. Všech 80 filmů. Jo, to je na medaile. To by byla moje druhá. Za co máš tu první? Že jsem se narodil. Že ses narodil? To dávali každému. Fakt? Ale tuhle bych si zasloužil. Viděli jsme všechno, co kdy Chaplin natočil. Skoro. Skoro co? Skoro všechno. Jeden z jeho filmů se ztratil. Jak? Toho nikdo nehledal. Hledal, ale nenašel. Tak hledal špatně. Já bych s tím byl za týden hotovej. Jak víš, že ho neschoval sám Chaplin? Třeba to není náhoda. Nehnul by se z místa. Hnul. A víš kam? Nekonečný archivy v LA. Kde? V Hollywoodu. To je geniální. Že jo? Jasně. Vsadím se, že jsme první, kdo by hledal film v Hollywoodu. Vidíš, tohle si řekne každej a jde hledat jinam. Jo, ale jednou za 10 let se narodí Einstein, který tam jde stejně. Nemáme co ztratit. Prohledáme to tu skrz naskrz. Máš něco? Jo, mám pravdu. Nic tady není. Prohledali jsme jen sklep. Někde to tu najít musíme. A něco mi říká, že jsme blízko. Dřív budou hippíci pracovat. Vidíš? To nebyl nejlepší nápad všech dob. No, tak jsem se na poprvý netrefil. Myslím celkově, kdyby Chaplin chtěl, lidi by ten film viděli. Ten film je poslední část celého Chaplinova díla. I kdyby, zatím se neodpověděl na tu základní otázku. Co se stane jedovatýmu hadovi, když se kousne do jazyka? Ne, kdyby si našel ten film. Nápad by tu byl. Kde jsme? Ve sklepě. V jakém sklepě? V Chaplinově. V Chaplinově? To je ta největší blbost, jakou jsem kdy slyšel. Počkej, musíme postupovat jako velký šéf. Komutro. Ne, Bůh. Nejdřív stvoříme světlo. To bylo jinak. Nejdřív stvořil vesmír. To je nějaký divný. Co je na tom divnýho? To by znamenalo, že celý vesmír stvořil po tmě. Jo, proto je tak slavnej.
Tak už mi věříš? Všechno je jak má být. Všechno ne. Zkusím to ještě jednou. Všichni by zmizeli. Celý město by bylo prázdné. Seděl bych sám uprostřed ničeho. Potom bych zavřel oči. Když bych je zas otevřel, nevím proč, ale v rukou bych držel krabici. A v krabici film. Došel bych k naší lavičce a našel místo, který uvidíme. Místo, který jsme viděli celou dobu. Jen jsme nevěděli, co znamená. Hádej, co dál. Se do kina. Fajn, mám co jsem chtěl. Zkompletoval jsem Chaplina. Doplnil jsem poslední kousek skládanky. A jak se tam vyjímá? Jako hovno na svatebním dortě. On věděl, proč to schoval. Pořád by se to dalo spravit. Jak? Bychom zničil. Sebrali bychom se a odešli k naší lavice. Stejně jako jsme to udělali dneska ráno. Nejdřív bychom tam jen tak seděli, a když by ten sen skončil, byli bychom tam pořád. Na začátku. Ten bývá dobrý. No jo, ale co teď? Hraješ tenis?